Dobré odpoledne, já začnu. Vítám vás na workshopu Mobilní marketing v AdWords. Doufám, že se mi povede líp než v tom předchozím workshopu o vyhledávání, kde většinu věcí, které jsem říkal, jak se všichni hlásili, že to znají. Takže asi to pro ně nebylo tolik objevný. Doufám, že u toho mobilu pro vás to bude víc novinek. A pustíme se do toho. Jinak se omlouvám, asi občas budu takhle stát za pultíkem, protože si potřebuji kontrolovat čas, abych to nepřetáhl, ale jinak se budu snažit stát u vás. Ten program toho workshopu mýho je v podstatě podívat se na možnosti mobilní reklamy v AdWords. Ale vy jste viděli třeba už na začátku v té úvodní přednášce Vodafonu i různé další formáty, takový ty krásný a velký a podobně. A slyšeli jste o AdMobu, tak asi by bylo dobré, abych na začátku jenom uvedl trošku tu historii a řekl, jak to funguje, co je AdWords a co je AdMob. AdMob je vlastně mobilní nebo reklamní systém pro mobily, který Google koupil v roce 2009. A od té doby v podstatě to směřuje k tomu, že se snažíme tu mobilní reklamu integrovat do AdWords. To znamená, ten cíl je ten, že jednou všechno, celá ta reklama, kterou budeme dělat, tak ji budeme moct dělat v AdWords i mobilní. Dlouhou dobu to bylo tak, že v AdWords bylo možné dělat reklamu ve vyhledávání mobilním, bylo možné dělat reklamu v reklamní síti, to znamená na webech, když byl zobrazený na smartfonech, ale nebylo možné dělat reklamu v aplikacích. To už v tuhle chvíli možný je, to znamená v podstatě AdWords má stejný plochy, stejný inventory jako AdMob. A asi hlavní ten rozdíl dneska mezi AdWords a AdMob jsou ty formáty, kdy AdMob je to místo jediný, kde se v tuhle chvíli zatím ještě dají dělat takový ty speciální formáty, grafický interstitially videa, takový ty velký, co někde vyskočí, když si spustíte aplikaci, nebo když jste nějaký aplikace, ono vám to přejede přes celou obrazovku a podobně. Tohleto, to jsou takzvaný CPM formáty taky, nebo rich media formáty, a ty jsou možný v tuhle chvíli dělat jenom v AdMobu. Všechno ostatní už se dá dělat v AdWords. A ten můj workshop bude hlavně o tom, co se dá dělat v AdWords, protože se nám zdálo, že to asi bude pro většinu z vás relevantnější. Tak, co se týče mobilní reklamy v AdWords, tak samozřejmě je to reklama ve vyhledávání. A ta reklama ve vyhledávání vypadá podobně jako na desktopu, má samozřejmě nějaké své zvláštnosti. Jedna z těch zvláštností je, že je tam méně pozic. Oproti tomu víte, že na desktopu jsou vlastně tři top pozice, pak může být 8 pozic vedle, případně 3 pozice dole. Na smartphonech je to 2 a 2, na tabletech je to 3 a 3, to znamená 3 nahoře, 3 dole. To podstatné nebo to důležité, proč si to uvědomit, je potom z hlediska té správy kampaní. Když v nějaké kampani máte třeba průměrnou pozici 2, tak to znamená něco jiného na desktopu a něco jiného to úplně znamená na mobilu, protože na desktopu to znamená, že jste třeba hodně často na top pozicích, a na mobilu to znamená, že jste spíš jako možná častěji na těch spodních pozicích, než na těch top pozicích. Co můžete zhruba od mobilní reklamy ve vyhledávání očekávat v tom porovnání s desktopovou, je, že tam vyšší CTR, což asi bude daný i tou plochou, která tam pro tu reklamu je. A zatím pořád je v mobilním vyhledávání nižší cena za klik než na desktopu, ale věřím tomu, že se to bude postupně zbližovat a bude to podobný. A jakým způsobem z těch mobilních kampaní ve vyhledávání dostat maximum? První krok, který radíme všem, je rozdělit mobilní a desktopové kampaně. Tady vidíte, že když ty kampaně jsou rozdělené, tak hlavně z toho důvodu, že se dají nějakým způsobem líp spravovat, efektivněji, dá se tomu věnovat víc času a vidím, jak to funguje, tak z našich dat je vidět, že ty rozdělené mobilní kampaně mají v průměru o 11,5% vyšší CTR
a o 29% získávají víc kliků, než když ty kampaně byly, než oproti těm kampaním, kde je vlastně ten desktop a mobil společně a nějak se tomu odděleně nevěnujete. Ten důvod, když si ty kampaně oddělím ve vyhledávání mobilní, tak jak jsem říkal, za prvý mám lepší kontrolu nad cenou za klik. Znamená zase, když mám kampaň pohromadě, tak nejsem schopný nastavit jinou cenu za klik pro mobil, jinou cenu za klik pro desktop. A u dalších věcí je to podobný, to znamená, mám nad tím menší kontrolu. Když tu kampaň oddělím, jsem schopný nastavit cenu za klik tak, aby to plnilo moje očekávání. To znamená, vím třeba, že jsou dvě top pozice a já třeba vím, že na tohleto slovo chci být na top pozicích, tak jsem schopný tam nastavit tu cenu tak, aby to tak fungovalo. A druhá výhoda oddělených kampaní je to, že si můžu líp řídit samozřejmě rozpočet. To znamená, řeknu si třeba na mobilu to nechám běžet neomezeně, na desktopu mám jako méně peněz, tak třeba to nějakým způsobem omezím a podobně. Další věc důležitá je vlastně relevance, to znamená ve chvíli, kdy já ty kampaně mobilní oddělím, tak jsem schopný napsat vlastně relevantnější inzerát, zvlášť třeba ve vztahu k tomu, co já od toho člověka očekávám, co chci, aby udělal. No a typicky třeba můžu použít jiný výzvy k akci, jako třeba objednejte si telefonicky, což na desktopu taky můžu, ale jako není to tak úplně ono. No, stáhněte si aplikaci, případně můžu třeba dneska nebo v tuhle chvíli to určitě ještě dává smysl, protože uživatelé nejsou zvyklí na to, že by všichni měli mobilní web nebo web optimalizovaný pro mobil. Znamená ve chvíli, kdy mám optimalizovaný web pro mobil, tak to určitě můžu využít jako nějakou přidanou hodnotu a říct to tomu uživateli, protože ho chci naučit, aby zjistil, že já už ten mobilní web mám a že ke mně může chodit. A vím třeba z vlastní zkušenosti, že když přijdu na nějaký web, který není optimalizovaný pro mobil, tak někdy jako, když o to hodně stojím, tak tam udělám to, co jsem chtěl, ale v podstatě už se nikdy nevrátím. Znamená, z toho důvodu je důležitý třeba tím mobilním webem se začít zabývat. No a jo, tak. A pak jsou věci, které můžu zase nastavit jinak pro mobil a využít ty možnosti, případně které fungují pouze pro mobil. Jedno je vlastně reklama, která se jmenuje click to call, znamená volání po kliknutí, což je rozšíření reklamy pro mobilní telefony, kdy já mám možnost místo toho, abych ty uživatele vedl na nějaký svůj web, mu dát možnost vlastně na tu reklamu kliknout. Až on na ní klikne, tak se mu vyplní to telefonní číslo v telefonu a on mi může rovnou zavolat. Případně to můžu tyhle dvě věci zkombinovat, znám, že tam být jak odkaz na web, tak jakoby to kliknutí na to telefonní číslo. Což je určitě zajímavý pro spoustu inzerentů, u kterých prostě ten telefonát stejně hraje nějakou roli v tom nákupním procesu. Často prostě, já nevím, třeba cestovní kanceláře stejně ještě volají zpátky a podobně. To znamená pro někoho, kde ten telefonát je stejně důležitý a stejně třeba by tomu zákazníkovi nějakou chvíli volali, tak určitě je tohleto super, protože to tu cestu nějakým způsobem zkrátí, hrá to možnost tomu člověku rovnou zavolat. Lokální relevance je hodně důležitá pro mobil, z toho důvodu, že mobil nosíme sebou a pohybujeme a hledáme různě na tom místě, kde zrovna jsme. Takže pro mobil je určitě hodně zajímavé rozšíření o lokalitu, kdy já vlastně můžu zaměřit třeba tu svoji reklamu na to, abych přivedl toho uživatele do nějaké své nejbližší pobočky. Rozšíření o lokalitu funguje tak, že pokud máte víc poboček, nebo třeba jenom jednu, ale třeba v ideálním případě víc poboček, tak je máte všechny zadaný v té kampani, případně můžete naimportovat z Google Places. A v tom rozšíření se zobrazí vlastně odkaz do mapy s trasou do té lokality, která je nejblíž tomu člověku tam, kde je. To znamená, automaticky se mu vlastně zobrazí ta nejbližší pobočka, ten nejbližší obchod, on tam může případně vyrazit. A rozšíření o site linky je rozšíření, které funguje dobře i na desktopu, ale samozřejmě zase pro ty mobilní kampaně ho můžu chtít nastavit jinak. Můžu chtít třeba víc toho člověka na jiné stránky. A když jsem mluvil vůbec o těch mobilně optimalizovaných stránkách,
tak to nemusí být třeba celý web. Umím si představit, že třeba si udělám jednu stránku, která bude použitelná na mobilu a tam třeba budu chodit, tam budu vodit lidi s tím mobilní reklamy a nabídnu jim možnost i na tom mobilu udělat nějakou akci, kterou chtějí udělat. Určitě to lepší, než když přijdou na web, který je sice kompletní, ale není na tom mobilu použitelný. Jinak u toho rozšíření o lokalitu jsem zapomněl říct jednu zajímavou věc. A to sice, že se připravuje, nevíme přesně kdy to bude k dispozici, ale připravuje se taková funkce, kdy bude možnost měnit byt v závislosti na vzdálenosti uživatele od určitého bodu. To znamená, já třeba budu moct říct, že pokud ten člověk je v okruhu 5 kilometrů od nějakého bodu, tak jsem za klik ochotný zaplatit 10 korun, protože je velká šance, že přijde. A když je někde jinde, tak třeba 1 korunu. Ale to je zatím jenom něco, co nás čeká, ale co snad bude, doufám, brzy. Tak. A kdybyste měli k tomu nějaký v průběhu nějaký dotazy nebo zkušenosti, o který byste to chtěli doplnit, protože určitě někteří z vás už s mobilní reklamou mají velké zkušenosti, tak klidně do toho určitě skočte nebo se přihlášte. Měl by to být spíš workshop než přednáška. To je rychlost. Neplánujete nějakou případovou studii na téma efektivity kampaně před zavedením mobilního webu a po zavedení mobilního webu, například třeba zrovna teď aktuálně s Molem.cz, jste nějaké studie udělali? To je dobrý nápad, nenapadlo nás to. Ale... Hmm. V té případové studii, tak by to na to lépe slyšeli. Hmm. Jo, můžeme to zkusit, nebo případně se s někým domluvit. Asi si myslím, že ty inzerenti, kteří zaváděli mobilní web, tak určitě i ty data mají. Takže pokud by byli ochotní sdílet, tak by to bylo zajímavé. Díky za nápad. Zkusíme to. Dobře, tak půjdu dál. To byla v podstatě reklama ve vyhledávání. A druhá taková velká část je reklama v reklamní síti Google, která se skládá za prvý z webových stránek. A řekněme, mám to tady ještě ty webové stránky jakoby rozlišený na řekněme normální stránky a ty, které jsou optimalizované pro mobil a aplikace. Co se týče těch stránek, v reklamní síti, tak tam možnost cílení je stejná jako na desktopu, takže to asi znáte, prostě stejně jako byste cílili v reklamní síti na desktopu, tak úplně stejným způsobem můžete cílit i v mobilní kampani a jsou tam k dispozici i stejné formáty. S tím ale, že textové formáty se zobrazují v takové optimalizované podobě pro mobil. Nevím, jak dobře je to vidět, ale vlastně tady vidíte, jak vypadají ty reklamní jednotky, které se zobrazují na mobilu. Nedodržují takový ten formát těch 3 řádků a je tam trošku víc místa mezi těma jednotlivými reklamama, aby se na ně líp dalo klikat. Ale jinak v podstatě v tomhle segmentu to cílení i ty formáty reklamy jsou stejné jako na desktopu. Pokud je to mobilní stránka, přímo mobilní web, tak tam to cílení, ty možnosti cílení jsou taky stejné, znamená kontext, zájmy, umístění, remarketing. Remarketing na mobilu, asi ne ještě. Ale jsou tam omezené formáty té reklamy, znamená, je to omezené pouze na ty formáty, které jsem sem dal jako ukázky, s tím, že samozřejmě nejzajímavější a takový formát, který má největší kapacitu, je ten klasický mobilní banner, 300x50, který se měli na těch screenshotech v té úvodní přednášce. No a potom nám vlastně zbývají aplikace, kdy v těch aplikacích je to zase hlavně ten mobilní banner. A jo, ještě jenom takhle vypadá mobilní banner a tohle je zase ta textová reklama, ale optimalizovaná pro zobrazení na mobilu. Pokud se zobrazuje jenom jedna reklama, tak vypadá takhle, pokud je to jako větší jednotka, tak to vypadá takhle.
A v aplikacích je ale omezený způsob cílení. A můžeme v aplikacích přes AdWords cílit buď to kontextově, anebo přímo na konkrétní aplikace. A konkrétní aplikace si můžete vybrat, můžete se na ně podívat v nástroji pro umístění. Tuším, že se to jmenuje v AdWords, to znamená stejným způsobem, jako kdybyste hledali webové stránky, na který byste chtěli dát reklamu, tak můžete teď hledat i aplikace. V současné době aplikace jsou vidět i v AdPlanneru. Jestli ho někdo znáte, tak v AdPlanneru se můžete podívat, v jakých aplikacích se v České republice zobrazuje reklama a i jaký je tam přibližně potenciál možných zobrazení. A pokud budete chtít, tak můžete třeba cílit do konkrétní aplikace. Máte k tomu nějaký dotazy? Nebo se mi to podařilo podat dostatečně srozumitelně? OK. Doufám, že tam ještě něco mám, že už to není všechno. Tak a poslední pohled, vlastně, jak jsem se chtěl podívat na tu mobilní reklamu. Jsme prošli, kde se může zobrazovat, jaký formáty, ale teď v podstatě poslední pohled je, jaký může být cíl pro inzerenta, to znamená, kam on chce třeba přivést toho uživatele, co chce po něm, aby udělal. Samozřejmě ten nejjednodušší cíl, který je nejvíc na snadě, je mobilní web. Je ale, jak už jsem to zmiňoval, je hodně důležitý, pokud cílím reklamu na mobilní web, zamyslet se nad tím, jestli ten můj web je opravdu pro mobil použitelný. Jsou proto i nějaký nástroje. Jeden takový nástroj se jmenuje GoMoMeter, kde si můžete zadat URL své stránky a ono vám to tam, v podstatě vás to navede k tomu, abyste si tu stránku mohli nějak vyhodnotit pro to, jestli je vhodná pro uživatele na mobilu. Je to důležitý z toho důvodu, že v podstatě pokud ti uživatelé přijdou, kliknou na ten váš inzerát, přijdou na web, který nebude použitelný, tak je dost možný, že si to prostě zapamatují, že jako zjistí, že jo, tady na tom webu tam prostě to nešlo, protože to vypadalo hrozně. A potom, když vy jednou v budoucnosti už ten mobilní web budete mít optimalizovaný, tak bude možná komplikovaný zase ty uživatele přesvědčit o tom, že teď už to u vás funguje. Takže samozřejmě úplně ideální postup by byl už teď mít nějakou mobilní verzi webu nebo aspoň nějaký web, který je dobře použitelný pro mobil, aby si uživatelé zvykli, že prostě na tom mobilu k vám můžou chodit. Mhm. GoMo, jako jdu do mobilu, meter, jako metr. Jo. Tady je teda ukázka mobilního webu Alzy, ale určitě jich je spousta jiných. Tak a další cíl té mobilní reklamy, já už jsem to zmiňoval, může být telefonát. Takhle vypadá ta reklama s rozšířením o telefonní funkce. Tenhle typ reklamy nebo tenhle cíl můžou využít pouze ve vyhledávání. A jak jsem říkal, je to formou rozšíření, kdy mám možnost zvolit, jestli chci, aby mi ty lidé jenom volali, nebo jim chci dát i možnost kliknout na odkaz na web. A je to výborně využitelný pro inzerenty, kde ten telefon stejně hraje nějakou roli, nebo případně, pokud prostě ten můj web není použitelný na webu, ale nějakým způsobem nechci prostě ty lidi, kteří jsou na mobilu, úplně vypustit ze své reklamy, tak tohle je taky možnost, jakým způsobem se můžu snažit oslovit. Samozřejmě, pokud mám tu možnost jim dát nějaké telefonní číslo, na který můžou zavolat. Jinak to telefonní číslo se dá použít i v textu inzerátu. Tady třeba v tomhle příkladu to někdo dal přímo do sitelinků. A pokud, ale i kdyby byl někde jinde v tom textu inzerátu, tak pokud v tom textu inzerátu je mobilní číslo, nebo telefonní číslo, tak v tu chvíli je možný na něj kliknout a funguje to automaticky. Akorát, když máte to rozšíření, tak to vypadá, je to výraznější a máte tam tu volbu jako nějakým způsobem to kontrolovat, co se stane. Ano. Což samozřejmě
Jako jsou tam určitý potíže, které jsou s tím spojené. Když já kliknu na tu reklamu, mně se tam zobrazí to telefonní číslo, tak to ještě vůbec neznamená, že ve výsledku potom ještě zavolám, protože musím ještě udělat jeden krok, musím ještě zmáčknout to zelený tlačítko, abych volal. To znamená, je to jakoby trochu problematický, ale zároveň je to i oblast, na který se snažíme hodně pracovat, na kterou se snažíme hodně rozvíjet, aby v podstatě to trackování těch mobilních akcí a i nějakých mobilních konverzí bylo možné, aby fungovalo co nejlíp. Je to něco, co se hodně rozvíjí a v tuhle chvíli to ještě není k dispozici, ale chtěl jsem říct, že je to něco, co můžeme čekat, že určitě brzo v nějaké formě přijde a bude. A těším se na to. Ano. Ako povedzme, že mám klienta, ktorý vyslovene tú stránku nemá optimalizovanú pre mobilné zariadenie alebo pre mobilný telefón. A záujme primárne zdené, aby ľudia telefonovali, že dá sa to tak nastaviť, že výsledkom bude práve iba ten telefonát, ale nebude tam ten preklik vlastne. Ano. Dá se to tak nastavit a v tu chvíli vlastně vyplatíte ve chvíli, kdy zase ten člověk klikne na ten inzerát a vlastně se mu to telefonní číslo vypíše do toho číselníku. Ne. Ne. To právě zatím ne. Je v tom... Teď jste mě přistih. Přiznám se, že na to teďko nemám... Jo, to je pravda, to se nastavuje v tom rozšíření, takže vy sice ho vidíte bez té předvolby, ale vlastně je to nastavený v té reklamě. Děkuju. Zobrazenou stránku nastavím, dáme tomu to last minute, NVIDIA, ale cílová bude vlastně telefonní číslo. No, vy tam budete mít i cílovou URL nějakou, ale v tom rozšíření si zapnete, že nechcete, aby bylo možné jakoby na tu cílovou URL se prokliknout. A bude tam jenom to číslo. A to číslo se dá jako do rozšíření, to se nedává do inzerátu, ale dělá se to formou rozšíření. Máme různé rozšíření v AdWords, site linky o lokalitu a podobně, tak jedno z těch rozšíření je o telefonické funkce a tam se to navolí. Můžete ho dát buď to do textu inzerátu, což pak vypadá třeba takhle, nebo kdyby bylo zobrazený tady, ale tohleto znamená, že tam je zadané to rozšíření o to telefonickou funkci. Znamená, vy máte normální text inzerátu bez toho mobilního čísla nebo bez toho telefonního čísla a to telefonní číslo je tam zobrazené jakoby navíc k tomu inzerátu. Jo? Super. Jo. Ne, není. Jo, funguje to se všema telefonama, na kterých se dá vyhledávat na mobilu a klikat. Tak jsme na tom s časem. Dobře. Tak a dalším cílem může být aplikace ve smyslu toho, že pokud inzeret má aplikaci a chce, aby ta akce, kterou potom uživatel chce, je, aby si tu aplikaci stáhnul a nainstaloval. Vidíte, že jsem použil vlastně screenshot nějaký zahraniční aplikace. Je to z toho důvodu, že se mi nepodařilo najít žádnou českou reklamu, která by tohle rozšíření měla. Možná to souvisí s tím, že až do nedávné doby český vývojáři aplikací neměli možnost svoje aplikace prodávat. A tím pádem ta motivace nějakým způsobem je propagovat může být i nižší, ale takhle vypadá rozšíření o mobilní aplikaci, to znamená, konkrétně to funguje tak, že v tomhle případě se zadává jako cílová URL toho inzerátu adresa té aplikace, buď to v Google Play, anebo na iTunes, a tím pádem jakoby ten člověk přímo potom přejde k té aplikaci v tom kterém obchodě a tam si může dát stáhnout a nainstalovat. To znamená v podstatě to, co je tady na té další ukázce. Určitě může být zajímavý prostě pro kohokoliv nebo pro jakýkoliv incidenta, který si vytvoří mobilní aplikaci,
tak nějakým způsobem tu aplikaci podpořit, aby si ji lidi nainstalovali, začali ji používat. Ideálně. Tak a jak jsem říkal, že ten rozdíl mezi AdWords, AdMobem a formáty, tak udělal jsem tady i jednu ukázku nějakých těch pokročilejších formátů. A to je v podstatě spíš ve chvíli, kdy nebo pro ten cíl, kdy mým cílem je podpořit nějak hlavně znalost a znalost mý značky nebo povědomí o mý značce a nějakou interakci s tou značkou. Vidíte, že taky tenhle screenshot podobný byl v té úvodní prezentaci, takže se opakujem, nebo i v té externí prezentaci. Chtěl jsem ukázat vlastně, jaký všechny možnosti tady byly nebo jsou v tomhle formátu pro uživatele, co všechno může udělat. Může přeskočit, samozřejmě, ale může se potom prokliknout na Facebook, na web, může si stáhnout aplikaci k tomu, nebo si může přejít do YouTube, to znamená, těch možností je tam spousta. Ale jsou i takový, jsou i třeba takový reklamy, no inzerenti to dělají takový, že tam třeba opravdu je jenom to sdělení ve formě videa nebo ve formě nějakého banneru a nechtějí, jako nevodí nutně ty uživatele někam dál na svůj web nebo do aplikace a podobně. To znamená, takhle vypadají, tohle je jedna ukázka těch rich media formátů a jak jsem říkal, ty jsou v tuhle chvíli zatím dostupný pouze v AdMob. Tak myslím si, že tím se blížím ke konci pomalu. No, určitě. Takhle přesně to vypadá. To je screenshot z mobilu. Jo, jak to funguje? Dobře. Já prostě vemu svůj mobil a jdu třeba hrát Angry Birds. Kliknu na ně. A najednou jakoby Angry Birds se otevírají, ale najednou místo Angry Birds uvidím tohle. Podívám se třeba na video 10-vteřinový a potom se mi spustí ta aplikace. Jo? A nebo se mi to může stát, třeba v Angry Birds je dobrý příklad, dohraju jeden level, zmáčknu, že chci jít do dalšího a mezi těma dvouma levelama se mi ukáže reklama. Takže takový shrnutí, který možná vlastně asi ani nemusím opakovat, protože to je opravdu shrnutí toho, co jsem říkal. Myslím si teď z hlavy jistý, jestli je to poslední slide, vlastně asi není. Jo, není. Ale zeptám se, jestli teda k tomu máte ještě nějaké dotazy nebo ne. A pokud ne, tak jsem si připravil pár case studies, které jsme dělali a které už možná znáte z mobilu. Jedna z nich je tady z Real City, což je realitní kancelář, kteří propagovali svoji mobilní aplikaci. Ti to mimochodem teda dělají tím spíš tím stylem, že vodí uživatele na mikrostránku, kde mají popsanou tu aplikaci a mají tam odtamtud mají odkaz do nastažení aplikace pro Android nebo pro Apple. Což pravděpodobně je z toho důvodu, že chtějí nějakým způsobem líp trackovat úspěšnost a to, jak na to lidi reagují. Což je další věc, která nějakým způsobem zatím v AdWords chybí, ale určitě se připravuje, brzo bude, že bude možnost zobrazit si metriky stažení těch aplikací. V tuhle chvíli já, když vlastně cílím reklamu na aplikaci, tak vidím jenom, že někdo na ní klikl a tím pádem odešel do toho Google Play nebo iTunes, ale už nevím, jestli si tu aplikaci nainstaloval. Ale brzo bude i v AdWords možnost toho, že abych si mohl změřit, jestli si doopravdy ti uživatelé tu aplikaci nainstalovali. Tak v podstatě tahle případová studie ukazuje ty čísla nebo ten úspěch nějakým způsobem hlavně v tom objemu. Znamená, za 3 měsíce tam bylo nějakých 11-12 milionů zobrazení, 64 tisíc kliků, s tím, že, jak jsem říkal, ta cena za klik je výrazně nižší než na desktopu. A pak je tady ukázaná věc, kterou asi většina z vás ví, a to je, jakým způsobem fungovaly ty dvě různé, protože ty kampaně běžely jak na desktopu, tak na mobil, tak jakým způsobem se časově doplňovaly, že v podstatě ty mobily byly víc používané o víkendu.
Tak a pak další přípravná studie, mám z ní jeden slide, to je studie s Mallem. Asi jste zaznamenali jejich akci předvánoční, protože to bylo před Vánoci, kdy nabízeli tu svoji aplikaci na nákup na mobilu drogerie a měli vylepený ty plakáty v metru, což byla hlavně super PR akce. A zase na té case study je vidět nějakým způsobem objem a jak to funguje. Tady ta reklama byla hlavně v AdMobu. A za tu dobu, kdy běžela, tam byly 2 miliony impresí, průměrný CTR 1,38 a průměrná cena za klik byla pod 1 korunu. Znamená, abyste měli nějakou představu, v jakých číslech se to může pohybovat. A ten cíl té reklamy byl právě stažení aplikace. Tak a pak jsem měl ještě tady případovou studii Vodafonu, ale o té už nebudu mluvit, protože to už jsme slyšeli. A to je teda ode mě všechno. Zeptám. Ano. Dá. Je to trošku problém, pokud použijete ten samý kód, jako pokud to sledujete v jednom profilu, tak bohužel Analytics v tuhle chvíli neumí dobře segmentovat reporty podle toho, jestli to byl desktop nebo mobil. Takže to není moc šikovný, to znamená, pokud byste to chtěli dělat, tak bych spíš doporučil vlastně si pro ten mobilní web založit jiný profil, což je dává smysl, protože si myslím, že se dá čekat, že prostě na tom mobilním webu se ty lidi budou chovat trošku jinak než na tom desktopu. A vlastně by možná nebylo úplně dobrý tyhle čísla míchat dohromady, nedávalo by to dobrý smysl. Tak, jestli nemáte žádný dotaz, tak já jsem si vzpomněl, že vlastně ještě musím ukázat jednu věc na závěr. Jo, tak pojďte. Okay. Řeknu to trochu podrobněji, co vím, ale nevím o tom taky úplně všechno. Teďko je to tak, že vlastně v AdMob mám možnost trackovat stažení aplikací na Android. A pokud to chci trackovat stažení aplikací na iPhony, tak musím použít nějaký ten SDK, toolkit, který musím do té aplikace vložit a tím pádem potom to vidím i v AdMobu. A v AdWords teďko není vůbec žádná možnost, jak to sledovat. Ale ta možnost by tam měla být. Ale jestli to bude vypadat přesně takhle, nebo jestli to bude už nějak vylepšený, to bohužel nevím. Tak, a jestli teda opravdu už žádný dotazy nejsou, tak jsem vás chtěl jenom pozvat na party, abyste na ní trefili. Haha, já nejsem připojený. Abyste na ní trefili, tak vidíte, tady jsme. Pokud vyjdete z hotelu, dáte se doprava, přejdete takovou tu velkou ulici, ještě dojdete sem a pak uděláte doprava, doleva a tady někde to je po pravé straně. Takže se na vás budeme těšit. Kdybyste si nevěřili, že tam trefíte, tak se chytněte nějakého Googlera a my vás tam odvedeme. Tak jo, tak díky moc.